Dobrý den, drazí bratři a sestry, přátelé, vítáme vás u nového dílu a vysílání Crosstalk, dnes s bratrem Josefem Holubcem. Já se ho budu ptát na jeho službu, na jeho cestu s Pánem a společně chceme znovu oslavit a vyvýšit našeho Pána Ježíše Krista, jeho dobrotu a to, jak se stará o svůj lid. Takže tě vítám, bratře. Děkuji moc. A hned na začátek tě poprosím, rovnou se do toho dáme a jestli nám můžeš říct, jak ses obrátil, jak jsi přišel k Pánu? Tak jak jsem přišel? Mé dětství bylo na vesnici v evangelické rodině a takové té, kde se toho moc člověk nedozví, té formální. Mm-hmm. Ale od počátku, já nevím, jak si to vysvětlit, ale zřejmě to byl Boží duch, že jsem měl vnitřní takové vnímání, že život je víc než tady ta pozemská jakási činnost naše. A tak jsem měl takovou bázeň, nějak ten život prostě prožít smysluplně. A kdybych měl zemřít náhodou, tak jsem si říkal, tak kde vlastně přijdu? A to mě jaksi stále znovu a znovu tak motivovalo, hledej odpověď, zajímej se o to. No a tak jsem v této fázi, už jako dítě, byl s matkou v takových shromážděních, to bylo ještě za války, kde se hovořilo Boží slovo. A když jsem potom dospíval, tak jsem si na to vzpomněl. No a tak jsem se snažil se mezi ty lidi podívat, protože mi to stále desi vevnitř to zůstalo. Zajímej se o ty věci. To je právě to úžasné, říkáš, vyuč dítě ty jeho cestě, takže vlastně jako přesto, že rodiče i sami jako hledali Boží slovo, a ty si říkáš, že maminka vlastně se dostala do živého sboru na Vsetínsku, kde ty se narodil, kde jste vyrůstali. Přímo ve Vsetíně. Tam se scházeli, tam to byl celkem zajímavý příběh, to si říkal. Tak ten... To byl takový sbor, který vznikl asi ve 30. letech mm-hmm. před válkou. A za války se už scházeli už jako sbor. Už tam bylo možná 20 lidí, přes 20. A bylo to v takové stolařské dílně, kde byly to nářadí a desky. Tam se to upravilo a tam to bylo. A já si na to vzpomněl. No a když jsem měl těch 17 roku, tak mě to stále táhlo, kde to bylo. Tak jsem se mamky zeptal, která mezi tím dlouhodobě onemocněla, ale vzpomněla si. Tak jsem ty lidi navštívil a začal jsem tam chodit, protože mě to nějak upoutalo. Tak jsem cítil, že tam oni znají odpověď, proč tady jsme. No tak po asi půl roku, a to bylo v roku 1955, tak jsem už věděl, že potřebuju to rozhodnutí vyjádřit slovy. Pane Ježíši, děkuji ti, že jsi za mě zemřel. A já věřím, že když ti to takhle řeknu, že ty mě odpustíš. Tak jsem hledal způsob, jak to udělat, kdy to udělat. No a tak jednou jsem, myslím, že to bylo 25. května roku 56 už, tak jsem asi na třikrát odpoledne k večeru a večer konečně klekl před postela a řekl jsem, Pane Ježíši, já to nechci udělat nějak napůl, tak to nějak sfušovat. Já chci prostě celý život ti vydat, protože chci žít s tebou a chci žít na věky a chci mít ten život plný, smysluplný. No a tehdy jsem prožil takový ten zvláštní zážitek,
že všechno to, co mě tížilo, jak jsem byl obtížen vším tím starým a všelijakými hříchy a takým nepokojem, to prostě spadlo a já jsem se cítil úplně odbřemeněn, tak volný, lehký, že jsem, bych to tak řekl, ani nechodil po zemi, jsem chodil jakoby kousek nad zemí, protože tak jsem se cítil lehce a radostně a pokojně. Tak jsem to šel druhý den říct tomu bratrovi, kde jsme byli naposled ve shromáždění, a takže byl velmi potěšen a tak mi řekl, a víš co, to bylo v sobotu, když jsem tam za ním byl, a to bylo v pátek, když jsem pánu život odevzdal, tak mi řekl, tak zítra v neděli se poprvé scházíme v tom, opět nám povolili shromáždění, tak víš co, ty bys tam mohl to svědectví vydat, jak si pána přijal. Takže když bylo opět shromáždění povoleno po letech, tak jsem tam vydával svědectví, že také patřím jemu, že už i já jsem jeho ovečka. A to je úplně úžasné, protože když se podíváš vlastně, tak to máš, to byly 50. léta, doba, kdy se vlastně nic nemohlo, přesto evangelium bylo hlásáno. No a ty jsi byl vlastně nově obrácený a nově uvržený rovnou do služby, hned to vzali z jedné hory na čisto. Tak jde to tak říct. Ano. Ale ten život zase tak jaksi přímočarý nebyl. To většinou nebývá. On měl také všelijaké zákruty a prohlubně. A pokud nějaký ten vrchol se ukázal, tak potom zase bylo to údolí. Ale od té doby vím, komu patřím a kam kráčím a že jsem jeho. No a tak život šel dál. Pak jsem měl rukovat na vojnu, tak jsem ještě dokonce měl odklad, protože nějaká nemoc přišla, a za rok už mě zase přidělili k úplně jiné zbrani, takže jsem byl na letišti, spravoval jsem letadla a měl jsem to i v kasárnách, takové možnosti, takový kamrlík tam byl, pokojíček, kde jsme se měli jako vzdělávat nějak soukromě, jako třeba záliby naše, já jsem chtěl dělat nějaké radioamatéřinu, ale nakonec to sklouzlo na to, že jsem tam měl svoji bednu, kde jsem měl Bibli, zpěvníček, nějaké brožurky, a tam jsem si čítával, protože kluci neměli zájem něco vytvořit. Takže i tu vojnu jsem takto prožil v takovém obecenství s pánem. No a s klukama to moc jaksi nešlo. Oni měli ty svoje výlety a svoje zájmy. Ale mám takový pěkný zážitek, že jako křesťan jsem se dostal také v migu nahoru, že potřebovali po opravě zkusit stroj, kde si dobře lítá, a to byl dvojsedadlový, tak mě náčelník řekl, chceš jít nahoru? Říkám, jo. Tak jsme šli nahoru, viděli jsme Krkonoše z vrchu. Dopadlo to sice tak, že jsem měl s tou určitě žaludeční problémy, ale... To se nedivím. Ale byl jsem rád, že to každý kluci taky neměli. Takže i takové zpestření té vojny bylo. A tak vojna skončila. Měl jsem i takové zážitky, když se končí vojna, tak ti mazáci si rozeberou od těch nováčků všechny věci, co jim chybí, co ztratili nebo prodali. A nám fůra věci chybělo. Já jsem také ztratil, nebo bylo mi ukradeno několik těch svršků. Tak jsem říkal, pane Ježíši, já jsem to nestratil, já jsem to neprodal. Já to předávám tobě. Ty tu věc nějak vem do svých rukou. A skutečně všechny ty věci, které po mě chtěli, abych platil, nakonec se v uvozovkách našly. Nemusel jsem se k tomu nějak vyjadřovat,
prostě říkali, jo, vlastně už to je v pořádku, už jo. To je v pořádku. Takže že vlastně ani nemuseli jít tou cestou takové. Té vojenské krádeže, že to je požehnání. Že jsem nemusel, nechtěl jsem, to jsem teda druhýkrát zase tak, tím ještě mladším nováčku. Druhého zase znova uvést. Ale takhle jsem mohl s takovým způsobem férovým i tu vojnu dokončit. Díky panu za to, to je požehnání. Že člověk zachovává člověka čistého i v takových těžkých situacích, že člověk na něho spolehne a vloží v něho důvěru. No a po vojně co? Po vojně začal... Taky, každodenní život, že? Tak do práce a pomalu začal jsem přemýšlet, ale pomalu, že roky přibývají a kluci už jsou ženatí a už mají třeba svoje děti a já ještě furt jsem desi jinde a tak se mi to nedařilo. Tam měl jsem několik takových pokusů získat děvče, ale asi jsem to neuměl, anebo jsem byl tak jaksi naivní, hloupý, že to vždycky dopadlo tak, že buď to ta dívka řekla, anebo neřekla a vzala to, anebo já jsem pochopil, že to nemá smysl. Tak jsme to prostě ukončili. A to se táhlo. A když už jsem měl 32 a furt sám, tak jsem tak jaksi pánu jakoby žaloval. Pane, ty víš, že jsem nechtěl žít sám, že bych rád žil, měl svoji rodinu a ženu a děti. Ale pokud to tak vidíš, že mám být sám, beru to s tvých rukou a nechci reptat, buď vůle tvá. A to brzy potom na to se situace dramaticky změnila, nebo k dobrému se změnila, že jsem byl nasměrován do Žamberka, do jedné rodiny, kde jsem ještě nebyl, už jsem všude možné jinde byl. A čekal jsem, jak to tam dopadne. Využil jsem k tomu i služební cestu do Prahy, takže jsem tam jenom přibrzdil o den dřív. No a byl jsem milé překvapen, že v té rodině jsem velmi pozitivně přijat a že jsem mohl takovýmto pěkným způsobem vstoupit do té rodiny. Rodiče byli velmi příznivě nakloněni té mé přítomnosti. No akorát ta dívka, za kterou jsem přijel, tam mě ten první večer tam chtěla předat nějaké své přítelkyni, která byla starší. Ale nějak jsem to tak neviděl, takže z toho se šlo. Ale než jsem potom odjel, tak jsem se ještě z Prahy vrátil a bylo to víceméně jasné, že patříme k sobě, protože jsem to tak vnitřně cítil a byl jsem o tom přesvědčen. Pán to tak dal, že nakonec vlastně, když jsem mu svěřil. A vlastně jste spolu, jak dlouho jste spolu už? No, bylo to v srpnu, jsme měli svatbu v roce 70, takže už to bylo 47 roků. Takže už počítáte pomalu na zlatou svatbu? Pomalu, když pán dá, tak s Pavlinkou. By ta zlata mohla být, ale uvidíme, jestli pán nepřijde dřív. Ano. Přesně tak, uvidím, co bude dřív, jestli vaše zlatá svatba nebo pánův příchod. Tak, no. A vy jste potom vlastně spolu jako pracovali ve sboru, pracovali jste, pomáhali jste, kde to šlo. Co přišlo první, jestli se můžu zeptat? Budování té mládežnické aktivity na Nivách anebo zborový dům? Tak já jsem do té mládežnické aktivity na Nivách už vstoupil za pochodu, jak se říká. Aha. Tam už v 60. letech, já jsem ještě tehdy ani do shromáždění nechodil, nebo jsem se neúčastnil těchto aktivit. Tam už se scházela skupina lidí u jedněch věřících ze sboru. Spávali ve chlévě, na seně nad chlévem, nad kravama, ve stodole.
a v kuchyni všelijak se stravovali. Takové byly začátky. Potom se to, pak už jsem do toho vstoupil taky já, a tak se tam ve vedlejší stavení se koupilo a upravilo se to tak, že tam byla skůlny a chléva, společenská místnost, možná pro 40-50 lidí, ale ta kuchyňka byla taková slabá. Spalo se zase na těch půdách a tak to trvalo také několik let. A pak se koupil další barák vedle, který se upravil už jako taková, bych řekl, chata společenská, kde byla i kuchyňka už trochu větší, sociálky tam jakési byly, spalo se už na matračkách na půdě a i ta místnost společenská byla, ale bylo to tak pro těch 40 lidí, když tam bylo víc, už to bylo moc těsné. Tak takhle jsme začínali a hodně lidí tam přišlo k pánu a také tam vznikly i přátelství taková, která končila sňatkem. No, když to potom se situace změnila, že přišla nová doba po 90. roku, tak bylo vidět, že ani ta druhá chalupa už neobstojí z hygienických důvodů, tak se hledalo řešení. No a tak padlo rozhodnutí postavit chatu novou. A já jsem proto moc nebyl, protože tam nebyla voda. A takže bylo to tam trochu jako stížené tu vodu zabezpečit, ale koupaliště tam není dodnes a je tam obtížné na kopci udělat koupaliště. Ale jeden bratr, který tam taky poznal svoji manželku, tak říkal, ne, nikdy neopustíme. Já jsem tam prostě našel ženu a prožil mnoho pěkných dnů, tak budem dělat všechno pro to, abychom na nivách zůstali. No a pak se přihlásil jeden bratr z Anglie, kterému jsme posílali časopis, to byl také Čech z Prahy, kterého jsme znali, který také na nivy jezdil, on tam utekl, tam si nějakou firmu vybudoval. A on říkal, ne, zůstaňte, já vám polovinu chaty zaplatím. Děkuji pánu za to. Takže jsme viděli, že tady už jakási otevřené dveře. Ano. Tak jsme dali chatu postavit a dodnes se tam mládež schází. A nejenom mládež, bývají tam i také pobyty nějaké, takové ty dovolené. Konference zborové nebo takové, zborové dovolené. Tak. Takže to tam stále slouží a slouží to dobře. Už jsem tam dávno přestal pracovat jako ten, který nese tam tu odpovědnost, jsou tam jiní, ale funguje to dál. Takže za to jsme pánu vděční, že i tato služba se naplnila a slouží. A ty jsi zmínil shodou okolností teď vlastně i ten časopis a ten se taky tak nějak datuje do těch 60. let, který takhle vlastně taky pomohl té práci mládežnické na Nivách. Jak to bylo s tím časopisem? Jestli nám můžeš říct víc? No, tak časopis, když se v těch 68. 9. roku tady ta politika nějak si proměnila, byla tady ta volnost, myslím, že se tomu říkalo Pražské jaro, tak jsme čekali, kdo začne prostě třeba nějakou publikační činnost. No a bratři byli asi tak zakřiknutí tou dobou předtím, že stále jaksi neměl nikdo odvahu. Myslím, že církev bratrská už měla časopis, tak mě to nedalo a jednou jsem jel do Prahy na ministerstvo a tam jsem prostě vyřídil takový mládežnický plátek, aspoň abychom měli pro mládež možnost vydávat něco. No a když se to potom bratři dozvěděli, tak do toho vstoupili a tuto iniciativu dotáhli do konce a přeregistrovali toto povolení na zborový časopis, který dostal název Živá slova, potom později Živé slovo. Takovýmto způsobem ten časopis vznikl. A jelikož
musela také zabezpečit ta stránka jeho, jeho tisku a administrativy, tak bylo rozhodnuto, že kde jinde než tam, kde to původně vzniklo. Takže to zůstalo prostě na Vsetíně, zůstalo to u nás. Měl jsem takovou krabici, kde jsem měl ty nalepovací adresy. Jsem nechal vždycky dopředu vytisknout, třeba 10-20. A tak jsme to rozesílali těm zákazníkům, těm odběratelům. No a když to jsem tam chtěl říct. Vlastně vy jste potom, vy jste říkal, když jsme spolu mluvili předtím ještě i o tom, že vlastně vůbec byl problém najít tiskaře. Protože to byl křesťanský časopis, přišla normalizace. No to právě bylo zase spojeno s tím, že na Valašsku byli lidé tak trošku méně bojácní, i v té tiskárně, tak ten vedoucí tiskárny, tehdy jsme za ním zašli a už byla taková ta doba, že už se to mohlo, ale ještě taková ta opatrnost, co kdyby se to zvrátilo, tak já to potom odnesu. Ale on měl tu odvahu, že do toho šel, povolil to a řekl, ano, můžete to u nás tisknout. Takže jsme to mohli takhle otevřít. Tak se tisk, tu náplň zajišťoval Jan Ostrolucký z Ostravy. A bratři mu pomáhali, Jára Kapec, ten dělal tu stránku výtvarnou. A byl časopis docela, jako bych řekl, povedený, že měl i tu výtvarnou složku na úrovni. To byl akademický malíř. A pak ten tisk, tak když poslal ty materiály, tak jsme to poslali do tiskárny, tam to vydali, pak se udělal kartáčový obtah, tak jsme to zkontrolovali, korekturu a pak tam ještě nebyly ty skládací stroje těch archů, tak jsme udělali brigádu, možná 15-20 mladých lidí ze sboru, naklusalo jedno odpoledne do tiskárny, už tam bylo připraveno a tam jsme ty archy prostě složili a připravili, aby druhý den je oni sešili, ořezali a já jsem přijel a pak jsme doma v kuchyni zase dělali expedici, balili to a pak na poštu. Takže i takhle se začínalo a díky pánu bylo to takhle užitečné a posloužilo mnohým lidem. Přesně tak. A ten časopis vychází dodnes? No pak už, když se změnila potom doba, už po těch 90. letech, tak už my jsme už, jak říká, trochu zestárli taky a už se toho chopili noví lidé, tak teďka Jarek Andrýsek z Těšína dělá šéfredaktora. On tam si vytvořil nový tým, dělá se už časopis ne v B5, ale v A4. Takže roste. A takže ten časopis je větší a je zase pestrý. A slouží zase i v těch změněných podmínkách slouží zase dále. Tak to jsme moc rádi, že toto dílo také pokračuje. No a potom v našem sboru na Vsetíně jsme hledali, byli jsme takové té dílně, potom jsme našli místo na ulici poměrně rušné, směrem na Horní Město, kde jsme také několik let byli, ale už to také nevyhovovalo, přibývalo nás, tak jsme hledali řešení a tehdy už se blížil takový ten kolaps komunismu a v 87. jsme dostali povolení koupit takový starší dům na ulici Podsedky, který můžeme zrekonstruovat. Zehnali jsme tady ze Zlína architekta, který nám to namaloval a v 88. jsme začali s přestavbou tohoto domu. Bylo to i se všemi dalšími komplikacemi, jako materiálově,
tehdy se materiál těžko zháněl, cihly nebyly, prkna nebyly a všecko. Ale a peníze jakoby docházely občas. Ale vždycky se to tak jak si vyšlo to, že jsme ani na penězích nezůstali stát, ani na materiálu. Když bylo potřeba, zase se věc vyřešila, Pán dal milost a my se mohli pokračovat. Amen. A takhle potom zborový dům byl dostavěn v 93. Tak jsme se přestěhovali do zborového domu na Podsedkách a tam jsme měli místa dost. No ale potom za taky možná 10 roků nebo kolik, už to zase bylo těsné. To jsou úžasné problémy. Sice problémy, ale jsou báječné. No a potom to bratři, už jsem jako, už tam takhle nějak nefungoval, tak bratři to vyřešili tak, že se scházíme v malém sálu kulturního domu ve Vsetíně. A když se nás sejde moc, tak je nás 120 až 140. To je úžasné. Díky Pánu za to, prostě, že ta práce já roste. A pro mě vlastně povzbuzím, když to slyším a pokaždé, že když Pán dá, tak nějaká práce začne a nepadá a nekončí s tou generací, která ji začala. Že vlastně, když člověk zůstane věrný, Pán tu práci převede, předává dál. Jak vlastně, když se podíváš na sbor, na časopis, na nivy a na všechno. Takže to je obrovským povzbuzením a myslím, že pro nás, pro všechny opravdu, že Boží dílo, když je člověk věrný, tak Boží dílo pracuje dál a Pán se o něho stará a najde vždycky ty lidi ochotné. A na nás je teda, abychom to povolání vyslyšeli a dali se do toho díla, do kterého nás volá. No to někdy třeba unavuje a někdy třeba přijde nepochopení a že člověk je takový, se cítí jakoby zbytečný nebo mimo, jakoby ti druzí říkali, no tak přeháníš to nebo něco, ale když člověk má vevnitř jasno, že touto cestou jít má, ano, tak tou cestou jít má. A já jsem se snažil, aby to vnitřní jasno, a to dává Boží duch, abych toto respektoval. Ano. Ne to, co lidé říkají, co okolí nám nějakým způsobem doporučuje, ale co Boží duch připravuje. Ano. A on to potom taky požehná, zmocní každého. No, tak doposud v tomto smyslu žiju, amen, pracujeme, toužíme posloužit Božímu království. V současné době jsme objevili, nebo loni jsme objevili takový výborný kurz Každý muž bojovníkem. Tak prosím tě, jestli můžu, tohle si o tomhle můžeš říct taky víc. No, to se k nám dostal jedna, to jsou takové tři knihy, takové tři skripta. A asi to tam Samuel Hůž, když si u nás zapomněl, on občas k nám chodí si odpočinout na chalupu. A to tam leželo několik měsíců. Mm-hmm. Pak si toho někdo všiml, já se na to dívám a říkám, to je zajímavé. To je škoda tady nechat takto ležet. Tak jsem se zajímal a zjistil jsem, že nějaký Petr Malec to sem do Česka přivezl, možná přiložil s někým, nechal vytisknout a teď se stará o tu distribuci a pomáhá všem zájemcům tento kurz rozjet. Tak jsem se s ním asi na Skypeu 2 hodiny bavil, aby mě trochu do toho zasvětil. No a takhle jsem potom objednal, že ve sboru jsem získal, bylo nás 7 odvážných. Ano, přes 7 statečných bratří, ano. 3 už v důchodě a 4 mladší, z toho 2 svobodní. No a loni se nám, nebo letos, se nám jeden oženil, takže je nás 6, ale pokračujeme a jsme moc, moc Pánu vděční, že tento kurz prostě máme, protože otvírá nám nové obzory, hloubky Božího slova, Božího myšlení a v tom praktickém, jak se to dělá, abychom naplnili to pověření Boží, ale také i ten smysl toho našeho jednání, abychom uměli s manželkama jednat podle písma, abychom s dětma uměli jednat podle písma a vzájemně,
A to jsou věci, které se kolikrát jaksi obchází, protože jsou takové možná nepříjemné, ale tady vede Boží cesta a tady vede požehnání. Amen, amen. Takže vlastně budování teď momentálně, to, co máte na srdci, je budování bratří. Už máme už druhou knihu, už jsme ve druhé polovině a moc jsme rádi. A dokonce už vznikla další skupina 7 bratří, kteří pokračují v této práci první knihou a jsou rádi, že to mají. Amen. Tak nám se čas nachýlil, děkujeme, že jste byli s námi a na závěr já bych tě prosila, bratře, prosím za modlitbu a za požehnání. Pane Ježíši, jsme ti moc vděční, že jsi přišel za námi, že z nás nenechal samých sobě, ale ty máš tu lítost s hříšníkem a tak jsi přišel za náš hřích zaplatit svým životem a udělal jsi to bez nějakého bombastického jakéhosi vnějšího projevu. Přišel jsi jako člověk, zemřel jsi a Otec Bůh tvoji oběť přijal, protože jsi měl na srdci dobro člověka, jeho záchranu, jeho budoucnost v nebi. Tak ti, Pane, moc děkujeme, že patříme do tvého království a že i tímto způsobem se můžeme takto sdílet i tady přes kameru a mikrofon a takhle si sdělovat, že když ty s člověkem chodíš, žiješ, že to je to, co buduje a tak moc toužíme, aby to tvé slovo se šířilo, aby tady naši milí mohli sloužit a pokračovat v této práci. Prosíme za ně, za jejich rodinu, děti i babičku. Prosíme, Pane, ty sám posiluj, když přijdou ty náročné úseky cesty, kdy se nám třeba nechce, Pane, prosíme, pozvedávej a znovu dávej odvahu víry jít dále. Tak ti moc děkujeme, že můžeme s tebou takto komunikovat a dívat se dopředu s nadějí, protože budoucnost je tvá. A tak prosíme, abys požehnal i této službě, této rodině, abys zachoval to dílo a abys ty byl oslaven, protože ty jsi toho vždycky hoden. Amen. Amen. Děkujeme vám, že jste strávili tyhle chvíle s námi. Děkuji tobě, bratře. Děkujeme, přejeme veškeré Boží požehnání do vaší práce, do vašeho sboru a žehnáme i vám a těšíme se s vámi příště. Na shledanou.